my si myslíme, že bychom tu telku měli dostat my, protože jelikož tady mám vedle sebe toho malýho ďábla, který furt zlobí, tak bychom potřebovali ho nějak zabavit a pustit mu pohádky, na který on hrozně rád kouká. A to já myslím, že je velmi dobrý důvod pro to, abyste tu televizi mohli vyhrát. Chtěl by si televizi?